EBR. Tři dnes už ikonická písmena, která Honda uvedla v život někdy v 80. letech a která vždycky znamenala sportovní kapotovanou motorku s řadovým motorem, v případě, že šlo o více válec. V průběhu těch let jsme tady měli strašnou spoustu motorizací od 125 vlastně po 11 stovku, ale Aktuálně, a už je to jako pěkných pár pátků, je tím nejmenším modelem CBR 500R. Dvouvácová pětistovka, která se zrodila v modelovém ročníku 2013. Tehdy Honda udělala vlastně úplně novou generaci svých CB500 a Rko, respektive vlastně dvoj Rko, protože to CBR 500R, bylo kapotovaným sportovním sourozencem na háče F a Adventury X. S nimi ERCO doposud sdílilo všechny inovační cykly a ten poslední přichází teď v roce 2024. Ovšem zatímco na Háč i Adventura se více či méně přejmenovaly, CBR zůstává prostě CBR, protože tady fakt nic měnit nechcete. <tipravení> A co je tady nového? Po technické stránce je to vlastně úplně stejný, jak u naháče Adventury, skoro nic. Ale měnil se vzhled a to docela výrazně. Když tu motorku vidíte takhle, tak si řeknete, co to zase vypráví, teď je to prostě normální malý cebro. Jenže pokud bychom si sem vedle postavili loňský model, tak byste zjistili, že snad až na přední blatníček a myslím si, že na tady ten plastík, tam není vůbec nic identického. Prostě ty kapoty jsou kompletně úplně nový. A ah, hele, tady to má dokonce i aerodynamický křidílka. Hele, při těch rychlostech, kterých Cebro dosahuje, to asi nebude jako ten jejich význam, kdo ví jaký, ale něco málo udělat můžou a vypadají prostě cool. Vůbec pětistovka jako celkově prokoukla, vypadá teď sexy. Doloňská byla vlastně barevná kombinace taková červeno-černá s občasnou bílou. Letos tam Honda černou vyměnila za modrou a celkově se tím barvama i tím designem pětistovka přiblížila Farblade. Stejně jako u naháče a Adventury je tady druhou největší změnou display. Až do Loňska mývali pětistovky takový ten inverzní LCD, já jsem s tím problém neměl, jako bylo na tom pěkně vidět. Teď tady máme pětipalcový TFT barevný, který Honda dává v poslední době do všech svých modelů. A hele, já s tím nemám nejmenší problém, naopak si myslím, že to je krok dopředu. Chybí mi tam akorát teplota motoru, kterou sice najdete jako v tom uh, servisní menu, ale nedokážete si ji zobrazit při jízdě. Jinak těch uh, vlastně údajů, co tam jsou, je tam spousta. to krásně čitelný, hezký zobrazení. A ještě pro hračičky je tady ta vychytávka, že to umí si propojit telefon. Umí to zobrazovat čipkovou navigaci a když máte kecafon na helmě, tak si ten displej můžete dokonce ovládat hlasem. Na rozdíl od sourozenců, vám pohled na displej některak nekryjou řídítka, protože tady jsou dvoudílná sportovní, dokonce chycená pod brýlemi. I když trošku vytažená nahoru, a vlastně řídítka jsou ergonomicky jediný rozdíl proti naháči. Tak se pojďme podívat, jak moc sportovně se na CBR sedí.